Pane Kundrátku, prosím vás, třeba ta přihrávka, tak to je náhoda, ne? Mně se zdá, že jsem to říkal. Máte taky ten hlas pěkný. Trošku, jak jsem říkal, rád si zaspívám taky Honzou, s Honzou zvlášť, s Tomínem, se všema. A no, jste si zaspívali, takže trošku... Tak já to měl... No, řekněte mi k té přihrávce takové. Přihrávka klasika, no, bylo to sehraný signál. Hajčusovi jsem říkal, Liborovi Hajkovi jsem říkal, dej mi to, dám to Pastovi, půjdem se slavit, že? Klasika. A jak jsem říkal... Zbytek je přepsaná historie, no, takže asi tak, ale ne, popravdě Pasta přijel první den hnedka a řekl, hoši, tady tohle mám rád. Tady to mám rád. Tady tohle je moje místo, dejte no, si backpack. Nahrajte mi to tam a běžte se radovat. No. Já, teďka už je to venku, no už to nemůžu říkat všude, že se to myslel já, ale takhle to bylo, no, prostě. A, no, bylo je to neskutečný. No, to bylo neskutečný, no.